Ahoj, právě jsem dodělal level 50, co mám dělat dál? To je jedna z nejčastějších otázek na mém streamu. Společně s otázkami, co je engraving, co jsou ty šutry, které dostávám a kde farmit gear. Na tohle všechno a ještě malinko víc si odpovíme v tomto videu. Dobrý den dámy a pánové, mé jméno je Roáč a dnes se společně podíváme na endgame v Lost Arku. Budu se snažit nezabíhat moc do detailů, aby jsme toto video udrželi v rozumné délce. Pokud by vás zajímalo něco, co se tu nenašli, nebojte se kdykoliv přijít na můj Twitch, kde streamuji každý den. Link bude v popisku videa. Teď už tedy k endgameu v Lost Arku. Máš level 50 a co tedy dál? První věc, na kterou je třeba se zaměřit, je tvoje main story quest linka. A je úplně jedno, na jakém ostrově jsi skončil. Někteří hráči těžce nesou, pokud musí odejít ze zóny a stát a nemají všechno hotové. Tedy, každý z nás dosáhne level 50 někde jinde. A to je naprosto v pořádku. Pokračujte tedy ve své cestě, až se dostanete do North Vernu. Tam je vaší cílovou lokací Castle Vern, kde jako jeden z main questů budete mít otevření Chaos Dungeonu. Potom v quest žurnálu budete mít guide quest na Guardian Raidy. Splňte i to. Hned na to byste měli dostat quest na váš Awakening Spell. Je to fialový guide quest, který vás posílá zpět do Trixionu za Beatrice. Do Trixionu se dostanete přes Song of Trixion. Abyste dokončili Awakening Spell, musíte trochu cestovat po světě, ale zabere to jen chviličku. Po dokončení všech main story v North Vernu dostanete přístup i do Abyss Dungeonu. Váš hlavní endgame content jsou tedy Chaos Dungeony, Guardian Raidy, Unatásky a Abyss Dungeony. Ale moje doporučení je prvně dokončit kompletní story až po Shushire, než se vrhnete na všechno ostatní. Po dokončení Shushire s vyzvednutím 5. archy obdržíte i gear s item levelem 302, což je dobrý start. Pokračování dál a objevování dalších ostrovů budete potřebovat už item level 460 a to je ta část, kde opravdu začíná váš gear grind. A kde tedy nabrat gear? Máte tu hned několik možností. První, s čím budete začínat, jsou Chaos Dungeony. Zde získáte základní armor, šperky, Ability Stony a taky spoustu upgrade materiálu. Chaos Dungeony jsou krátké instance s vlnami mobek, které musíte zabít, než vám vyprší čas. Chaosy můžete chodit v partě nebo solo. Normálně mají 3 patra, ale můžete dostat bonusové patro s mobkou, které vám po zabití dropne ještě více materiálu. Malý tip, na druhém patře vždy použijte váš Awakening Spell. Ve chvíli, kdy shromáždíte první 3 minibose, jejich zabitím si snížíte cooldown o celou minutu. A to stejné platí pro váš Identity Spell. Chaos Dungeony můžete jít pouze 2x denně pro maximální odměnu. Poté už vám bude padat z 99% jen shardy a krystaly na trade za upgrade materiály. Dále tu máme Guardian Raidy, což jsou boss instance, které taktéž můžete jít maximálně 2x denně pro maximální odměnu. Na zabití bose máte vždy 20 minut a můžete jít solo nebo s partou. Na rozdíl od chaosu, zde vám po dalším zabití nebude padat téměř nic. Jen doslova pár upgrade materiálu. Tip do Guardian Raidu, vždy s sebou mějte fléry. Ty vám odhalí pozice bose a vy tak nebudete ztrácet čas. Dejte si ale dobrý pozor. Někteří bosové dokážou být opravdovou výzvou a vy máte omezený počet resů a taky použití pouštů. Vždy tedy radši chvíli sledujte, co boss dělá, než do něj bezhlavě bušit a pak nevědět, co vás zabilo. Vaše další daily aktivita, která vám dá upgrade materiál pro váš gear, jsou unatásky. Ty máte denně vždy 3 na postavu. Unatásky si můžete vždy vzít přes Bind Alt J nebo při nakliknutí na tlačítko Adventure. Zde si potom vyberte, který quest vám líbí a jděte ho splnit. Doporučuji se zaměřit na questy, které vám dávají nejvíce upgrade materiálu. No a teď k čemu jsou veškeré Harmony Shardy, fragmenty nebo Leap Stony, které jste farmili. Jak jste si všimli, veškerý armor, který vám padá, má pouze 302 item level. A tak to je pro celý tier 1. Tier 2 má začáteční item level 802 a tier 3 už je 1302. Upgrade materiály slouží k tomu, abyste si vylepšili váš armor na potřebný item level pro vstup do vyšších úrovní Chaos Dungeonu, Guardian Raidu nebo Abyss Dungeonu. Váš gear si vylepšujete u NPC, který má nad sebou napsané Honing Gear. Najdete ho také na mapě označeného kladivem. První upgrade, který budete dělat minimálně do levelu 8, má 100% šanci na úspěch, ale od vyšších levelů už se nemusí povést. Nebojte se ale, itemy se vám nerozbíjí, ani o ně nepřijdete, pouze vám to sežere veškerý materiál, který jste vložili. Pojďme si v rychlosti říct něco o kvalitě itemů. Určitě jste si všimli, že hned při vašem prvním Chaos Dungeonu vám padlo hned několik identických itemů, ale u každého z nich je jiná kvalita. Tato kvalita určuje bonusové efekty vašeho gearu. Čím vyšší kvalita, tím víc bonusů. Basic efekty se zvyšují s item levelem. No a co dělat, pokud už jste upgradili váš armor na 400 item level a padnul vám kvalitnější item? Rozhodně ho neskoušejte znovu upgradeovat. To by bylo vyhazování materiálu z okna. U stejného NPC, jako upgradeujete gear, je i záložka na transfer. Tam jednoduše vložte do levého okýnka item s vysokou kvalitou a do pravého item s vysokým item levelem. Ten se následně převede a vy máte armor s vysokým item levelem a dobrou kvalitou. To bychom měli tedy všechny základní daily aktivity. Teď tu máme weekly aktivity. První z nich bych začal tím, že si vezmete quest s unatázkou. A opět se zaměřte na ty, které vám dávají nejvíce upgrade materiálu. A jako druhý hlavní program týdne jsou Abyssal Dungeony. Vy můžete chodit jednou týdně každý jeden z nich. Weekly lokál se vám započítá, až zabijete posledního bose v dungeonu. To pro případ, že byste museli odejít dřív, nebo by se vám rozpadla parta. Abyssal Dungeony bych přiřadil k raidům v jiných MMORPG. Momentálně je to náš nejtěžší content, který zde máme. A především je to group content, protože toto je zároveň první věc, kterou nemůžete jít solo. Hlavní důvod, proč chodit Abyssal Dungeony, je opět gear. Zde vám totiž padají vaše setovky a taky epické nebo legendární itemy. To se rozlišuje podle toho, jakou úroveň jdete. Zároveň vám zde také padají orby a shardy, za které si můžete vyměnit setovky u vendora, pokud by vám žádná nepadla přímo v dungeonu. Tyto setovky také začínají na item levelu 302 a zde platí pravidlo jako všude jinde. Epic je lepší než rare a legendárka je lepší než epic. Nehledě na kvalitu itemů, vždy vám dá ve všech ohledech více bonus efektů. Malý tip, setovky si můžete kupovat stále dokola, dokud na to budete mít potřebnou měnu. Tedy, pokud chcete, můžete lovit potřebnou kvalitu itemu, dokud vás to bude bavit a třeba vytáhnout nejlepší možnost 100 kvalitu. Pokaždé, když rozložíte item přes tlačítko Dismantle ve vašem inventáři, tak vám to vrátí orb nebo shard, za který jste setovku koupili. Následně, když budete s kvalitou spokojeni, běžte armor transfernou na váš současný item level a pokračujte dál. Samozřejmě, všechno není jen o armoru. To je jen jedna polovina. Druhou polovinou jsou totiž šperky. Ty jsou tady bohužel kompletně RNG. Podle úrovně kontentu, který děláte, vám budou padat úrovně šperků. Zde se vždy koukejte prvně na barvu, pak kvalitu a pokud chcete minmaxovat, tak i bonus efekty a engraving. Všechny šperky získáte ze všech předchozích aktivit a stejně jako setovky a upgrade materiál se také dají kupovat u vendorů. U stejného NPC, kdy jste utráceli šárdy z Chaos Dungeonu, můžete koupit právě šperky za krystaly. Pozor, tady vám nevrátí stejné množství, pokud item rozložíte, takže nemůžete hledat tu nejlepší kombinaci statů. To bohužel nejde ani u NPC, kde můžete měnit orby a shardy z Abyssu za šperky. Stručně řečeno, pravá strana vašeho charakter profilu je kompletně založena na RNG. Takže tady bych se s minmaxingem moc netrápil, dokud nebudete v tier 3 contentu, kde to už bude trochu potřeba. Poslední, co vás zajímá, jsou engravingy. Jednoduše řečeno, engravingy jsou vylepšení pro vaši postavu, které upravují nebo úplně mění způsob, jak postavu hrajete. Ať už vám snižují cast time na některé ability, zvyšují váš defense nebo kompletně mění fungování identity spellu. Vždy je to velký boost pro vaši postavu a neměli byste ho zanedbávat. Aktivní engraving bonusy najdete v třetí záložce vašeho charakter profilu. Tam můžete vidět, že jsou rozděleni do úrovní podle toho, kolik máte vyplněnou kamínku. Ty se získávají ze 3 zdrojů. První je charakter slot pod armorem. Tam si můžete vložit engravingy, které jste se naučili z knížek. Dej se sehnat ze všech endgame aktivit nebo koupit na aukci. Jsou rozděleny na combat a class engravingy. Vždy, když získáte novou knížku, můžete ji použít a naučit se tak část nového engravingu. Po použití 20 knížek máte základní engraving a ten vám dává 3 kamínky. Kamínky za jednotlivý engraving si můžete dále zvedat naučením se lepších knížek. Takto můžete do charakter slotu používat 2x stejný engraving a máte hned 6 kamínků na první level a dostáváte určitý bonus podle daného engravingu. Další engraving kamínky můžete získat ze šperků. Na každém jednotlivém itemu, kromě basic efektů a bonus efektů, máte totiž také engraving. Takže už máte 3 různé RNG faktory, kvalitu itemu, bonus staty a engraving. Tím se stávají šperky nejvzácnější věcí ve hře a lidi budou platit za specifické itemy se správnou kombinací statů a engravingu hromady a hromady goldů. Posledním zdrojem pro vaše engravingy jsou Ability Stony. Stejně jako šperky, i toto je čistě random drop z endgame contentu. Opět hledáte nejlepší kombinaci bonusů pro vaši postavu. A jaké jsou ty vaše nejlepší engravingy, můžete zjistit na maxroll.gg nebo papunika.com. Obojí v popisku videa. Rozdíl v Ability Stoneu je, že vám padají neopracované a máte šanci na engraving kamínky od 0 až po XY. Většinou u legendárních už je to 9. Zde hraje RNG asi největší roli, protože i když opracováváte kámen na 75% šanci úspěchu, tak vám to stejně rupne a vy nakonec skončíte v slzách. Ability Stony jsou také velkým zdrojem vašich životů, protože dávají velký počet vitality. Osobně nejsem moc velký fanda RNG a jak se mi můžete vidět, tady je toho doslova mraky. Na neštěstí je tu výhoda kontentu, z kterého tyto itemy farmíte. Kontent je docela rychlý a snadný a padá toho opravdu hodně. Zároveň se dají itemy i za určitou měnu kupovat, což mě dostává k jednomu z posledních bodů. Kromě vašeho daily a weekly endgame contentu je zde spousta dalších možností, jak vylepšovat gear na vaší postavě. Upgrade materiály nejsou jen v Chaos nebo Abyss Dungeonech, dají se také získat výměnou za různou měnu, například za Bloodsown, které máte za guild aktivitu. Můžete je také měnit za pirát coiny. Dají se získat plněním jednotlivých ostrovů, zabíjením Warbossů nebo Ghost Ships. Veškeré time eventy na ostrovech nebo House Gain. Všechno toto můžete sledovat v kalendáři a zapnout si upozornění pro konkrétní událost, která vás zajímá. Některé aktivity jdou plnit pouze v určitou dobu. V této hře je toho opravdu hodně co dělat. Takže kromě klasické cesty skrz daily aktivity, nebojte se objevovat svět. Je tu spousta ostrovů a každý z nich má jiný příběh a dá vám určité odměny. Kombat a akce v endgame je to nejlepší, co tato hra nabízí, a hned zatím jsou ostrovy druhou mojí nejoblíbenější aktivitou ve hře. A to už je opravdu všechno, dámy a pánové. Já doufám, že vám toto video trochu pomohlo s tím, kde začít s vaší cestou v endgame. Pokud ano, zanechte prosím like a případně odběr, pokud chcete víc Lost Ark contentu. Nezapomeňte sdílet všem, kteří potřebují poradit, kde začít s endgame. Velké díky všem, kteří dokoukali do konce, a na viděnou příště.